samozřejmě něco jiného je nálada, něco jiného jsou samotné výsledky, ale zatím si myslím, že nálada nebo není důvod nebýt dobré nálady. Mám tu výhodu, že už jeden výsledek mám, relativně dobrý bych řekl, a říkám, no, do desítky, když se dostanu do finále, tak budu strašně spokojený, protože v tom finále já si myslím, že bych mohl ujet už nějaký dobrý výsledek, že bych si splnil takový ten cíl. Samozřejmě já jsem v pozici, kdy už si musím dávat vysoký cíle, takže za medaily budu rád a samozřejmě po ní nějakým koutkem duše myslím a uvidíme. No. Já budu hlavně spokojený, když tady předvedu nějaký dobrý výkony, spíš než ty výsledky, takže to je asi to základní. Postoupit už tou první jízdou, což se mi podařilo, takže jsem tu druhou mohla jet v klidu, nemusela jsem se mezi jízdama nervovat a klepat na startu a podobně a spíš jsem si tu trať chtěla ještě naskoušet před hlídkama, abych tam neměla žádný zásadnější problém, což se teda zatím zadařilo, ale nechci to zakřiknout, samozřejmě trať je poměrně náročná, poměrně záludná, tak jako jsem ráda za dnešek, ale asi to bude chtít si dávat pozor i v dalších dnech. Dneska to bylo dost omezený počasím, je to jako zvláštní závod, je v těchto těch podmínkách a z toho i vyplývají ty pocity na trati, no, jako myslím, že je to pro každého stejný, teplota není ideální. Myslím si, že nám je asi jedno, když úplně extra nefouká, že nějak jako prší, no, spíš je taky divný, když se rozjíždíš a lítají tam ty blesky a na tebou jsou ty dráty, tak si říkáš, jako, co bude, ale pohodě. Jsme tady měli v tom individuálním závodě určitě jiný ambice než 28. místo v kvalifikaci a nebo ta trať byla těžká a s tím časem, co jsme měli v kvalifikaci, by se dalo závodit mnohem líp, takže trošku nás to mrzí. No. Tak jediné, co zatím víme, že dnešní závod byl zrušen. Z největší pravděpodobností kvalifikace mužů bude přeložena na zítřek na odpoledne a o dalším programu se dozvíme na dnešní schůzce, která má být 6 hodin. Mně osobně to je úplně jedno. Prostě až mi ráno u snídaní řeknu, že závodím, tak budu závodit. Zaplať pánbu, že dneska už aspoň neprší a mohli jsme ten volný den strávit někde venku a nejenom schovaný pod střechou. A díky té velké vodě je v podstatě tady docela pěkná vlna, na který se dá zablbnout, takže ten den strávený nebyl úplně k ničemu. Jsem s kvalifikací spokojený, zajel jsem dvě čisté jízdy. Nebyla tam, no vždycky se tam vyskytla nějaká chybička technická, takže ten čas si myslím, že mohl být vždycky lepší a doufám, že pokud to bude stejná trati na finále, že to vymažu a pojedu ještě rychleji než teďka.
trošičku to bylo takový zajímavý díky té mý první jízdě, kdy jsem se jakoby cítil dobře, jel jsem opravdu, myslím, až na dvě místa velice dobrou jízdu a tam jsem to trošku zazdil, dal jsem šanci rozhodčím, dali mi 50, no, a do druhé jízdy jsem šel s tím, že mám na to to sjet opravdu vlažně a postoupit, no, takže jsem nechtěl nějak jakoby zbytečně od začátku jet úplně na, jakoby lehce a víceméně se to kontrolovat, to jsem nechtěl, jak jsem do toho šel trošičku naplno a po takový těch třech čtvrtinách té trati jsem si řekl, že už to opravdu stačí jenom sjet, což nerad dělám, no, protože to je dost ošemetný, potom ztratíš kontrolu nad lodí a je to takový naprt, no a sjel jsem to pak dokonce docela dobrým čase a myslím si, že to je takový docela pozbuzení do dalšího kola. Samozřejmě cílem bylo finále, to se nám podařilo. A druhou jízdu jeli jsme rychlejc a bohužel tam byly nějaký dva doteky zbytečný, tak uvidíme, co na to soupeři, no. Je to škoda. Mrzí mě ty dva šťouky, které byly podle mě docela zbytečné, nebo na dvojce jsem dal opravdu hloupý šťouk. To si myslím, že by nás ještě posunulo trochu dopředu, ale jinak ta jízda byla rychlá, myslím si, že jsme jako jeli dobře, no. Pocity jsou takový smíšený, protože si myslím, že být sedmej na mistrovství světa je super, ale bohužel ty jakoby lepší umístění byly relativně blízko a tím pádem je to jakoby zklamání, že tam nebyl ten výkon, který umím předvíst, ale jakoby to umístění je paradoxně dobrý. Jízda se nám docela povedla, že jsme čekali, že ty další posádky nás neohrozej. Ten závod byl nakonec hodně vyrovnaný, jsme tam čtyři týmy ve dvou vteřinách, takže bylo to docela nervy a jsme rádi, že to vyšlo na to druhé místo. Já jsem strašně ráda za ty hlídky, protože myslím, že jsme se všechny jako potýkali s problémama, měli jsme tam takový černý místa na trati a fakt je super vyhrát jako něčím, co je jako kvalitní výkon, takže pro mě tohle je jako úplná pecka. A samozřejmě finále v kajaku, to si myslím, že je taky jako něco, co jako nedostane člověk každý den, takže já jsem spokojená. Tak pro mě je to určitá satisfakce, protože semifinále jsem pokazila poměrně dost a měla jsem strach, abych tu jízdu zvládla, ale jelo se mi prostě dobře a myslím si, že ten titul jsme získali poměrně ve vysoké konkurenci 15 týmů a získali jsme ho podle mýho poměrně kvalitní jízdou, takže spokojenost určitě velikánská. We'll be right back.
No, tak asi nepopsatelný, no, tak to medaile z mistrovství světa, tak je to skvělý a úžasný, no, dal se nám šťouh, s který se nic neřešil, ale prostě super a nedá se to moc popsat. Tato sezona předtím třetí místo na mistrovství Evropy, teď druhý místo na mistrovství světa, takže jak bys to zhodnotil? No, tak chyběla tam to první, ale pořád je to skvělý, jako dvě medaile. Mě tam nevycházela voda občas, ale popral jsem se s tím a jel jsem naplno, takže je to finále mistrovství, se zase nezdává, tak jsem musel bojovat až do konce. Já myslím, že jsem jakoby to stříbro je první, byly dvě bronzy, tak já doufám, že přidám ještě někdy zlato. No.